Energie s námi, přátelé. A já se konečně tady prokousávám k té čtvrté elektrárničce, kterou jsem používal. Můžete se tady podívat. Měl jsem na ní připojenou žárovčičku 12V z auta. No a holka právě, že mě se urazila jedna ta, tak jsem se snažil to zaříznout v té stejné dílce, ale jinak je to úplně stejný. 5 let to je někde opřený, nebo to malinko něco dělá. A opravdu musím říct, že to makalo i když to má ty kratší lyže, jo, ale takže já si to vemu s sebou a uvidíme. Ještě jsem chtěl zkusit jednu věc, tady jsme to koupili do tohohle průměru trubky a ta guma je okolo, takže já bych to rád udělal podobně, takže se koukneme, co to je tohle za trubku, co tady leží, a vypadá to, že je asi silnější, takže můžeme asi učinit. Tamhle je mám někde naházený pod tím. Takže v podstatě 4 takovéhle trubičky vezmeme a jestli víte, tamhle vlastně dole, a on to zkusím přiblížit, kde máme tu solární střechu dole. A když vám to přiblížím, a teď vidíte, přijde ten domeček, tady vidíte ten domeček. Tadyhle je, a už tady ten prst někde mám. Vidíte domeček a hned vlevo od domečku, je taková šikminka. Vidíte ji tam? A pak je sloup. Takže mezi domem a sloupem je taková šikminka a to je přesně ta naše střecha, která kouká tímhle směrem na to sluníčko. Takže my na tu střechu, na tu šikmu, jak tam máme těch 8 kW, nainstalujeme na každou nohu jednu tu větrnou elektrárnu. Dole máme bateriové úložiště na těch 48 V a to bude přesně součet těch úžasných 4 12V, těch větrníků. A tadyhle pod tím sněhem na této ploše střechy mám jen tak hozeno 5x9, 45 panelů, takže nějakých 20 kW. Jo, teď nejsou ani vidět, vidíte, že plochá střecha není moc, ale zase na té střeše to nepřekáží nikde, je to prostě schovaný, je to v pohodě. Takhle se můžeme ještě kouknout na tu střechu mojí doma, kde jsou ty tyče čekají a tady na ty střechy čeká, když by ty sousedi chtěli, tak samozřejmě by mohli úplně skvěle tam naprat minimálně 15 kW. Já jsem na tu mojí dokonce spočet v těch 700 panelech, že bych tam udělal 28 kW, takže jenom na tu střechu, takže jde to se to promyslet, to domluvit si, co a jak a pustit se do toho, takže beru elektrárnu větrno, jak by řekli na Moravě, větrno elektrárno a jdeme s ní se skamarádit s těma třema, co jsme doma složili. No a troufám si tvrdit, že by se nám to mohlo podařit. No, takže tady ta plocha střechy je fakt suprová, panely jsou pod ní, pod sněhem, ale nic s tím nenaděláte. Tamhle se trošičku, 2 nebo 3, ukázala hrana. Takže tak to je, přátelé. Nic s tím nenaděláte a sníh je prostě sníh, tady vidíte krát hranu tam těch panelů, k čemu to spěje. Tak, jdem na to, elektrárny seznámíme teďko, byli vedle sebe v kontejneru, když jeli z Číny, pak 5 let u Jindřicha a teď konečně
Je to takový mezník, milník ve větrné energii i pro Českou republiku, protože to bude velký výkon. Takže těšte se dráty, ať se nezavaříte. Ať se vám daří, přátelé. Slunce s námi a budeme říkat vítr už taky. Ahoj.